Já vás zdravím u sledování tohoto infovidea o spuštění nového webu, nového e-shopu. E-shop sice funguje v nějakém testovacím provozu už nějakou chvilku, ale teď je čas oficiálně ho spustit a všechno by mělo fungovat naprosto správně. Podle všech testů, podle všech zkoušek, podle už odeslaných objednávek, či spokojených zákazníků i členů klubu, všechno funguje jak má a je to tedy oficiálně spuštěný. Uh, nový web má adresu rpgforgestudio.eu. Je to jednoduchý, stejně jako název celkově tohoto toho všeho, co dělám, mé stránky, mého projektu. Uh, pro ty z vás, kdo mě neznáte, tak já jsem Martin a dělám projekt RPG Forge Studio na YouTube, na Facebooku, na Instagramu, takhle různě. Uh, je to projekt o hraní RPG her, o barvení figurek, o výrobě terénu a různých rekvizit pro hraní her. A tímhle vším vás hodlám zásobovat i na novém webu, na novém e-shopu. Co tam najdete? Jsou tam různé modelářské pomůcky, jako prostě barvy na terény, štětce, barvy na figurky, spreje, všechno tady takhle jako poruznu. To se bude rozrůstat, zatím tam toho ještě není tolik, ale bude se to rozrůstat postupně. A hlavní náplní tohleto jsou figurky. Jo? protože to je takový to gro. Figurky a terény. Menší terény, větší terény, scatter terény. Jak pro sci-fi, tak pro fantasy. Dá se to použít na spoustu věcí celkově. Jsou tam figurky. Různých témat, postavičky, hrdinů, bestii a všeho možného zatím. A stále to přibývá, stále na tom pracuju. Jsou tam scatter terény jak třeba pro Warhammer, pro Age of Sigmar, pro Warhammer 40k, pro jakoukoliv jinou hru, prostě pro normální D&D, prostě na stůl. Jsou tam basky, podstavce pod miniatury, scénický basky v různých tématech tam najdete sci-fi, víc takový pekelný, jsou tam Eldritch, vesmírná základná třeba, Scrapyard, pro orky jo, a podobně. Najdete tam různě všechno tematický, Postupně furt se to bude ještě nabalovat, stále na tom pracuju. Dostane se k vám hotová bejska, stačí to nabarvit a jedete třeba astécký chrám, jo, různý dláždění a podobně, abyste prostě, když potřebujete něco takového, můžete to koupit rovnou hotový a nemusíte to složitě vyrábět. Co je na tomhle hlavní, tak prakticky všechno z toho mi projde rukama od začátku do konce, takže u většiny věcí nejde čekat, že prostě to jeden den objednáte a druhý den to budete mít na stole. Ne, ale dejme tomu, do týdne jsem schopný tohleto většinou specifikovat, Jo? Už jenom kvůli tomu, že normálně chodím do práce, takže to prostě občas trošku trvá. Ale snažím se samozřejmě v rámci toho množství, co si objednáte, na tom pracovat, co nejrychleji to jde. Co na tom e-shopu dalšího najdete? Najdete tam větší figurky pro barvíře v měřitku 75 mm. Jo, to jsou takový ty větší. E, najdete tam i busty na barvení. Je tam pár celkem pěkných kousků, řekl bych. E, takže najdete tam jak figurky pro hraní her, najdete tam figurky pro barvení, busty pro barvení a pro sběratele. E, Celkově všechno z toho, pokud budete potřebovat něco upravit, jak velikostně e, nebo tvarově někde rozříznout nebo něco, není problém tohle to zařídit. E, stačí, když napíšete a já vám tady tohleto upravím dle požadavků. Stejně tak, pokud máte něco víc, co byste potřebovali, tak jsem schopný vám tohleto zprostředkovat, upravit a dodat. Jo? Takže pokud máte fakt něco specifického, neváhejte se ozvat a já to pro vás udělám. E, jako další věci e, na podporu studia, tyhle videí, co točím prostě o hraní a o miniaturách a podobně, e, tak jak mnozí určitě víte, tak e, mám i nějaký Patreon na tohleto, z kterého postupně bych chtěl jako přejít pryč. A přímo na webu je záložka klubovna. A klubovna funguje prakticky tímhle stejným stylem. E, najdete tu nějaká tři různá členství, což jsou bronzový, stříbrný a zlatý. E, v každém tomhle členství jsou tři hodnosti. Jo? každá má nějaký výhody navíc. Uh, už vlastně o těch nejnižších můžete hlasovat, o, nějak, o tématech dalších videí a streamů, potom můžete navrhovat tyhle ty témata sami přímo. Uh, můžete se dostat do knihovny PDF, kde jsou nějaké věci, které jsem já tvořil pro D&D, nebo pro hry obecně, um, dungeony, uh, šablony třeba na craft a podobně, tohle tam všechno bude ještě přibývat taky. Můžete si to PDF -ko stáhnout a podobně, takže to máte potom k dispozici. Uh, ve stříbrných už potom máte třeba přístup na D&D Beyond, kde mám prostě nějaký obsah koupený, takže se dostanete do, do družiny, kde můžete tenhle ten obsah číst uh, z těch příruček. Uh, potom jsou tam nějaký zase materiály k mému vlastnímu světu, moje vlastní house rules a podobně, který zpracovávám a pracuji na tom furt nějakým způsobem, tak k těm dostanete taky přístup, a abyste je mohli použít pro vlastní potřebu ve vlastní hře například. Uh, Potom máte možnosti nějaké individuální konzultace, kdy si prostě můžeme zavolat a můžeme se povolit o něčem, s čím potřebujete pomoct, jak v hraní, tak třeba v modelářském hobby. Ty nejvyšší členství samozřejmě už jsou potom za speciálníma výhodama. To už je pro takový ty opravdu zarytý fanoušky a podporovatele tohohle, co dělám. Můžete přímo vlastně zadávat sami témata na přání, O čem chcete točit videa nebo nějaké příspěvky. Případně dostanete dárek k narozeninám ve formě nějaké větší figurky nebo busty, kterou vám nabarvím, nebo nějakého terénu. Jo, whatever, cokoliv takového, co budete chtít, tak prostě dostanete nějaký dárek k narozeninám. Samozřejmě v rozumném měřítku, určitě to nebude půlmetrový model. <laughs> A ten poslední nejvyšší týr je vlastně pro jako sponzory. Což je speciální pro lidi, kteří by chtěli mít nějakou reklamu nebo chtěli se prezentovat v mých videích uh, s něčím svým, tak jim případně udělám reklamu, anebo je to na vlastní domluvě toho, co bude nějaká odměna navíc. Jo? Může to být třeba nějaký extra model k těm narozeninám ještě větší, nebo něco takového. Jo? To už je potom individuálně. Uh, takže tady v tomhle. Je to formou jakoby patron v klubovně, kde potom vlastně dostanete ty přístupy do dalších věcí i na další role na Discordu a podobně a podobně. Navíc všichni vlastně patroni, členové klubu dostávají věrnostní body do shopu, ingoty. Na e-shopu běží program věrnostních bodů za vaše nákupy, kdy vám naskakují věrnostní body za útraty, případně za poslání referenčního odkazu na registraci do shopu tak vám tam přibudou taky nějaký body, když to budete šířit dál. A podporovatelé vlastně studia a produkce dostávají každý měsíc nějakou dávku těchto těch vědnostních bodů navíc podle velikosti jejich podpory. No, takže samozřejmě je to i něco jako navíc, že můžete potom vychází to prakticky, že už i u těch nižších týrů si můžete něco pořídit třeba jednou za čtvrt roku nějakou drobnost třeba za dara, to vychází. Jo, takže to je takový krok, aspoň z mé strany, za tu podporu, jako výraz díků, že dostanete i něco hmotného, co si můžete koupit přímo na shopu. Tak, to jsou takovéhle ty menší novinky. Ještě se chci pokusit trošku upravit grafickou stránku celkově, to všeho, co dělám. A doufám, že budete chvilku trpěliví. Občas ty videa nejdou dělat tak rychle, zvlášť teď, když jsem dělal hodně na tom e-shopu, tak prostě mi to zjeřalo trochu času. A co se týče hraní, streamů, příběhu kodaru a podobně, tam máme celkově teďka hodně velký problém se sejít, jako všichni časově, aby jsme mohli pokračovat. Takže snad se nám to podaří brzo, možná tenhle měsíc, možná příští. Je tam velká prodleva, vím o tom, ale bohužel prostě nejsme schopni se teďka s hráči domluvit, i když jich máme hodně. <laughs> a celkově prostě je to časově náročný teďka snad se to trošku uklidní i u mě časově přes tu zimu a budu se tomu zase věnovat trošku víc. Mám tady celkem pár pěkných projektů rozdělaných, který bych chtěl roztočit do videí, do craftu i do kecacích videí, takže myslím si, že ještě do konce roku udělám nějaký zajímavý videa pro vás. Pokud se vám líbí tady tohle, co dělám, pokud rádi sledujete moje videa, pokud se rádi koukáte na příspěvky, na všechno, na typy, které vám dávám, klidně se koukněte do klubovny, co vám nabízím za podporu, jako bonus navíc. Já budu určitě rád, když se tady k tomu nějakým způsobem nachomitnete, protože právě z klubu, z patronu, občas pořizuju nějaké takovéhle věci na recenze, jako právě různé produkty, které recenzuju. Pro vás, abyste prostě viděli, jak fungují, jaký na to mám názor, na co si u toho dát bacha a podobně. Zároveň tady z tohle vlastně platím všechno, co jsou různé služby kolem vlastně provozu kanálu, jako jsou třeba Discord a podobné, takovéhle ty kravinky, jako různé ty aplikace, podružné a všechno tady s tím, s čím pracuju kolem kanálu a té tvorby, tak to vlastně všechno jde právě z patrona, Takže pokud se rozhodnete tohleto podpořit a případně ještě, aby se to dalo zlepšit, tak samozřejmě určitě budu rád a určitě to zase posunu a zlepším celkově dál. Ale už to bude i taky na vás trošku. Tak to bude všechno tady k tomuhle tomu. Krátký info. Jak říkám, e-shop je v provozu. Koukněte na to, odkaz je dole v popisku. Najdete tam zajímavé věci, já doufám, že užitečný. Snažil jsem se vybírat co nejzajímavější figurky pro hraní, co nejvíc atypický, který se nedají úplně dobře všude sehnat a aby jich taky byl celkem rozmanitý výběr. Tak já vám díky za to, že jste se koukali na tohle infovideo. Koukněte se určitě na ten e-shop, je třeba vás tam něco zaujme. Já doufám, že ano. Kdybyste měli nějakou zpětnou vazbu, cokoliv, co by vás napadlo, jak k designu webu nebo k požadavkům na to, co byste tam chtěli navíc jako mít, abyste si to mohli pořídit. Cokoliv, různý formáty, třeba jiný polystyrénu nařezaného nebo různých prostě materiálů, napište si o to, jo? Já se vám pokusím vyhovět, já se to pokusím sehnat, aby to tam bylo prostě v jednom všechno, ale samozřejmě nemůžeme všechno v hlavě sám, takže pokud máte nějaký typy, cokoliv, neváhejte psát, je tam kontaktní formulář, v záložce kontakt, nebo prostě přímo napište na mail, který je nahoře na webu, nebo na Discord, nebo případně na Facebookovou stránku. Prostě někam to napište, pokud máte nějaký podmět. Díky. Tak, já se s vámi loučím a sledujte taky YouTube na nějaký další videa. Mějte se.